Tak jak? Tak určitě. Já to radši nefotil, tyhle. Ne, já to taky nefotím, já to natáčím. Není o co stát. Není o co stát, přesně. Kotník, baby. Zavaj sestřičku nějaké kotník. Sestřička tam nahoře, ne, to je bratr. Tady jeden malomocnej, vole, tomu padá helma. Ještě mi to nenatáčí, vole. Hraje s někým nebo proti někomu? Tak jako určitě hrajeme spolu nebo proti ním. No a jako každopádně buď hraj sám se sebou a nebo s nima. Dobrý. Jako určitě. No, jsem... Co říkáte na ty zranění dneska? No, tak jako určitě. Když jsi zraněnej, tak jsi zraněnej a nemůžeš hrát. A aha. Když nemůžeš hrát, tak jsi zraněný. Dobrý. Dík za rozhovor. Díky, určitě. Neřvej do prdele. Vyhrává držku je, vole. Vydržkujeme, když prohráváme. Vydržkujeme. Určitě. Taky určitě? No určitě. Tak taky určitě? Taky určitě. Tak jako určitě. Je prdele. Dobře, Mauri. Jášek. Hašan. Není jich celou, ne? 12, no, říkal.